Tentokrát naše pozvání přijal vzácný host, pan doktor Petr Kolář. Dobrý den. Já bych pan Kolář na začátek krátce představil. Svoji diplomatickou kariéru začal na diplomatické misi ve Švédsku a časem pokračoval ve své diplomatické kariéře. Stal se velvyslancem nejprve v Irsku, poté byl přemístěn do Spojených států amerických a svou diplomatickou kariéru ukončil v roce 2012 jako velvyslanec v Ruské federaci. Vystudoval etnografii a folkloristiku na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, poté pracoval na Akademii věd České republiky. Zároveň v současné době spolupracuje s globální advokátní kanceláří Squire Patton Bex a je předsedou dozorčí rady iniciativy pro evropské hodnoty. Já bych vás na úvod chtěl poprosit, jestli byste nám řekl něco o svých zkušenostech z diplomacie, o tom, jak jste se do diplomacie vlastně dostal, co všechno jste tam zažil a případně jaké rozdíly mezi těmi jednotlivými vašimi pozicemi na těch diplomatických misích, mezi těmi jednotlivými zeměmi, mezi jejich diplomaciemi, jaké jsou. Pokud to tady někoho bude zajímat, tak já to zkusím nějak rekapitulovat stručně, protože on to je docela extrém. Jak jsem se k tomu dostal? Já jsem v roce 89 nevěděl, že tady budu být v té zemi, protože jste mi věřili, že ten systém může skolabovat, a tak jsme se chystali emigrovat. A naštěstí jsme to nestihli. My jsme chtěli, aby naše druhé dítě se narodilo ve svobodné zemi, ale nestihli jsme to. Přišel listopad a jsme tady zůstali a já jsem si no přestat, jo? A já jsem si řekl, že je potřeba doplnit si vzdělání, protože to, co jsem studoval tady předtím, tak nebylo přesně to, co jsem chtěl a to, co tady nebylo nabízeno ve škole, mě nevyhovovalo úplně, tak jsem říkal, že je potřeba to doplnit, řada mít spolu revolucionářů z 89. se dala do politiky nebo do biznesu a já jsem chtěl jít studovat, takže jsem vzal pas, který jsem měl a jel jsem nejdřív do Spojených států, potom do Anglie, do Londýna a nakonec už jako vědecký pracovník jsem byl v Oslo, kde jsem měl takovou práci srovnávání toho, jaký je vztah mezi malými zeměmi a velmocemi v minulosti a v té aktuální době. A vrátil jsem se už ne do Československa, ale do České republiky, která už půl roku byla samostatným státem. A v té době nastoupil jsem do Ústavu mezinárodních vztahů a v té době na ministerstvu zahraničí České republiky bylo spousta volného místa, trošku jiná situace, než je obvykle dnes. Protože řada slovenských kolegů odešla na Slovensko, do slovenské diplomacie, někteří diplomaté dostali lustrační osvědčení a museli odejít ze zahraniční služby. Takže oni tam hledali lidi, kteří by byli schopni se domluvit nějakými jazyky a kteří mají teda trošku ponětí o tom, co se ve světě děje. Tak jsem dostal nabídku, abych tam nastoupil. Já jsem to zváhal, protože jsem nechtěl přijít o svou akademickou svobodu, ale pak jsem si říkal, že když o tom píšu a přednáším, takže bych to možná měl zažít, jak to funguje opravdu v reálu zevnitř. A tak jsem si řekl, že to na rok zkusím. Ministerstvo zahraničí jsem nastoupil, to jsem tam tedy nakonec bezmála 20 let. Začal jsem jako rovnou jako ředitel odboru pro nevládní styky, což je taky nenormální situace,
abyste nastoupili do zahraniční služby, do diplomacie, rovnou do vedoucí pozice. Pak jsem asi po roce měl odjet jako generální konzul do Los Angeles. Tehdy si mě pan ministr zavolal a řekl mi, že to je taková zašívárna, že to je škoda, aby člověk, který má všechno před sebou, se hned také na začátku zašel do nějakého takového městečka, že má velmi lepší nabídku a ta lepší nabídka byl odbor států jižní a východní Evropy. To znamená, že jsem tam měl všechny ty evropské konflikty. Takový jako nejméně problematický tam byla relace Řecko-Turecká. Jinak bývalý Sovětský svaz a Balkán mě docela zaměstnávali. V té době to bylo ještě takové všechno jiné než dneska, protože jsme neměli mobily, třeba někdy jsme našla i dva, tak neměli mobily a jsem měl takový zařízení na pásek, takovou krabičku, toho pager, myslím, doktoři, když je volají vlastně na sál, tak jsem měl ten pager. Pager mi začal vždycky blikat, když něco dělal, v tom případě bylo skoro pořád, to blikalo. A vždycky dosvětilo, volejte třeba kancléře. Tak jsem musel jít do nejbližší hospody, nebo když jsem odpovědě seděl, tak jít za Hostinským a tam poprosit, jestli bych si nemohl zavolat na rád. Tam mě teda řekli, že pan prezident svolává poradu, abych tam byl, tak jsem na poradu na hrad z té hospody. A řešili jsme třeba vpát Chorvatů do Vojvodiny. To takové. No a potom, když jsem si odpracoval dva roky na tomhletom divokém válečném odboru, tak bylo se známo, že potřebuju asi trošku odpočinku, tak mi řekli, že můžu jít dát do vyslance. Bylo 33 v té době. A údajně na vládě, kde se to projednávalo, tak tehdejší premiér Klaus Prý mával mým životopisem, ale tak 33 je velvyslanec, to je etnograf, co to je? Etnologické vzdělání. Dostal jsem nabídku mezi, aby se vybral mezi Lisabonem a Stockholmem, a já, protože jsem měl předtím tureckou zkušenost z Norska, to je taková ta země, kde kradou děti českým matkám. Tak jsem si vybral ten Stockholm a odjeli jsme tam s mojí rodinou. A tam jsem udělal něco, co se asi nemá dělat, protože jsem se už předtím dověděl o tom, že tady proběhla nějaká nekalá privatizace. A že se tady vyskytují jacísi neexistující sponzoři, Váš a Sinha, kteří věnovali Občanské demokratické straně 7 milionů za Třinecké železárny. A tak já jsem to oznámil. A neudělal jsem to jako whistleblower, to znamená tajně, ale vystoupil jsem veřejně. Předtím jsem pravda jim říkal, ať ty peníze vrátí, a docela dlouho jsem čekal, že to udělají. Je udělali, takže pak došla trpělivost. Ten mladý člověk, když pro vás 33 možná není mladý, ale prostě v té době jsem žil v přesvědčení a dnes v něm žiju, že budovat stát, demokratický stát, svobodný stát na korupčních základech nejde a že je to moje povinnost jako občana té země, když něco takového se děje, se tomu zepřít. To moje vystoupení tady způsobilo takzvaný sarajevský atentát a nastoupila, teda kdy premiér Klaus rezignoval, nastoupila úřednická vláda. Já jsem rezignoval na svoji pozici do vyslance, protože v té úřednické vládě byly takové dva tábory, jedni, kteří mě za to chválili, co jsem udělal, druzí, kteří byli proti, a já jsem si říkal, že to úplně nejde, abych byl v pozici
velvyslance vstupujícího stát, kdy ta vláda není jednotná, nestojí za mnou. Pan prezident Havel mě volal do Stockholmu, řekl, že nechce, abych rezignoval, protože si váží toho, co jsem udělal, já jsem přesto tu rezignaci mu dal, a tak on mě za odměnu udělal svým poradcem a dostal jsem plat 8 000 korun čistého na Hradě a s tím jsme nějakou dobu tady žili. A já jsem potom teda odžádal toho velvyslance, poté když se změnili poměry a tady jiná vláda, tak jsem odjel do Vyslance do Jirska, z Jirska, jak jste říkal, jsem se vrátil, dělal jsem 2 roky náměstka ministra zahraničí a portfolio bylo hrozně zajímavé, protože to byly všechny bilaterální vztahy, plus teda rozvojová spolupráce a ještě k tomu krizový management, takže se občas stávalo, že jsem třeba bydl v práci a spal jsem v práci, když nám třeba unesli 3 naše novináře, Kubala, Pohanku a Klímu Jiráku, tak jsem vlastně z práce neodcházel, zůstal jsem tam. A když potom se nám podařilo je vysvobodit, tak jsem se jel domů umýt, že pojedeme na chalupu a volal mi do auta pan premiér Špidla, že si je mám vyzvednout, když jsem si je vysvobodil. A já jsem mu nebyl schopen vysvětlit, že nechci, že už chci jít domů a chci se umýt a tak, ale musel jsem tam na letiště a šel jsem do Basry. No a pak jsem teda byl v Americe a v Americe to zkrátím, když jsem teda odvyslancoval a tam se měla taková 2 hezká témata hlavní. Jedna byla bezvízový režim se Spojenými státy, což se mi povedlo, a druhá věc byla protiraketová obrana Spojených států, ani radar v Prahy, a to se mi nepovedlo. To tady bohužel nemáme a můžeme si časný lidí, kteří bylo tady proti tomu, možná zpětuje si domů, říká si, že by to nebylo tak špatné, kdyby ta americká vojenská přítomnost v naší zemi byla trošku hmatatelnější. Minister Schwarzenberg mi potom udělal nabídku, ještě když jsem byl v Americe, jestli bych teda, jak mám ty velmocenské zkušenosti, si to nechtěl zkusit taky z druhé strany s Ruskem, a mně to přišlo jako něco, co se nedá odmítnout. Musel jsem přesvědčit svoji ženu, že Rusové nejedí děti a že už tam nejsou gulagy a přesouval jsem se vlastně v době, kdy prezident Obama nastupoval byl krátce ve své funkci a začínala politika resetu. To je to, co si asi většina z vás jsou asi to budoucí žurnalisti nebo politologové, tak já si víte, o čem mluvím, když prezident Obama vystřídal Bushe mladšího dílem do mě, tak přišel s tím, že je potřeba dělat politiku s Ruskem jinak, a nejen s Ruskem, ale s celým světem. Přišel s tím svým reaching out, že bude nabízet těm odpůrcům a protivníkům otevřenou dlaň a nebude jim ukazovat pěst Ameriky. A vůči Rusku, tehdy s Michaelem McFallem, který se pak stal vyslancem americkém Rusku, vymysleli ten reset, politiku resetu, který resetujete ty vztahy. Bohužel se to stalo v době, kdy Rusko už testovalo Západ, už testovalo nás. Já tedy dovolením nás pokládám za Západ a jsem moc rád, že jsme dnes součástí západní civilizace. Jakoby to někdy tak nevypadá úplně, minimálně to nás projevu našich nejvyšších ústavních činitelů, občas můžeme mít dojem, že to tak není, ale já jsem vlastně byl jakoby přímým účastníkem, přímým svědkem toho, jak si Rusko vysvětlilo ten reset v době, kdy asi očekávalo spíš, že dostane trochu za uši, nebo že ukážeme, že nejsme zas až tak konformní a tak appeasementovský. Když se to říct, že jsme to je chronologicky, tak na čem to doložit, je to, že jestli si pamatujete, ale v roce 2008, to není tak dávno, byl v Bukurešti summit na jaře v dubnu, kam přijeli delegace Ukrajiny a Gruzie s tím, že na tomto aliančním summitu jim bude nabídnuto, aby zahájili vyjednávání svých zemí o členství v NATO. A
obě ty delegace odjeli s prázdnou z té Budešti, tehdy hlavně kvůli tomu, že francouzská a německá delegace byly proti. A ten důvod, proč byli proti, byl ten, že by to iritovalo Moskvu. Že je potřeba dosáhnout toho přiblížení Ukrajiny a Gruzie k NATO jiným způsobem a ne proti Moskvě. Že to je zapotřebí nejdřív Moskvě vysvětlit a přesvědčit, že to není proti jejím zájmu. V Moskvě, v Kremlu si to vysvětlili tak, jak oni to umí. To znamená, je to jasné, ten respekt vůči nám, v té době už byl Putin, on to třeba se byl vysoký funkcí, který nebyl prezident, byl premiér, ale prostě byl od roku 2000 tím, kdo určoval dějin v Rusku a ruské mezinárodní vztahy. Takže si to vysvětlil jako agent KGB velmi správně, znamená, že teda my jsme ochotni si za Ukrajinu a Gruzii pálit prsty a následovala invaze do Gruzie v srpnu téhož roku. A místo toho, aby tedy, jak je v ruské klasické literatuře popsáno, že po zločinu následuje trest, tak místo toho, aby přišel trest, abychom dokázali se semknout a důrazně vysvětlit, že takovéhle maníry nejsou akceptovatelné v 20. století, tak místo toho tedy přišel ryse. A to si zase mohli vysvětlit jedině tak, že jsme to, za co nás mají, to znamená ten nejistý, skorodovaný, prohnilý liberální západ, který není ani schopen se vzepřít a postavit se za hodnoty, které tedy, na kterých je postaven. A důvodem toho je Krym a Ukrajina. To už bylo tedy moc, takže nakonec se stalo, že jsme se dokázali dokonce dohodnout aspoň na sankčním režimu a že ho dokonce držíme. To je nehynoucí zásluha prezidenta Putina, že si jednotil aspoň trošku ten první západ. Druhá jeho velká zásluha je, že vytvořil ukrajinský politický národ, ale on to ještě neví, to na čase pozná. No ale zpátky k té mé kariéře. Když jsem se tedy přesunul do Ruska, tak já jsem tam skutečně přicházel v době, kdy jaksi panovala obecně taková zvláštní nálada, atmosféra zvrzenosti některých amerických spojenců v Evropě, kdy měli pocit, že Obama prodává své tradiční spojence za jakýsi pofiderní zisk, který by eventuálně mohl s Ruskem v těch vztazích nastat. Pak tady byla řada lidí, kteří si mysleli, že to je vlastně asi správně, musíme to zkusit s nimi po dobrém, protože poznat to pořád nešlo. A že tedy možná se nám podaří vytvořit nějaký vztah partnerství. Ne tedy výhledově spojenectví, ale mluvilo zase o partnerství. Je pravda, že Rusko v té době, kdy já jsem tam v roce 2010 přijel, bylo zemí na své poměry nebývale prosperující. Zemí, kde alespoň teda v těch velkých městech obchodek bylo zboží, lidé dostávali výplaty, což pozor, to není samo sebou. V 90. letech za prezidentování Borise Jelcina došlo v podstatě kolapsu ruské ekonomiky a to je to, co vynesl potom Putina do té pozice obdivovaného a milovaného vůdce a vládce, protože on jakýkoliv tak dokázal tu ruskou ekonomiku poměrně rychle postavit zpátky na nohy potom po té finanční krizi roku 98, kdy skolaboval kvůle a vlastně opravdu kvůle. Tak jemu se určitými zásahy povedlo to obnovit. Ten růst ekonomický, konsolidoval rubl, pomohla mu k tomu tehdy cena plynu a nafty, to je pravda, to je vysoké, ale na tom západě vzbuzoval jakési naděje, že on může být tím, s kým se teda budeme moci dohodnout. Možná si vybavujete to vyjádření prezidenta Buše mladšího po setkání prvním s Putinem, kdy říkal, že
vidí v jeho očích, že to je opravdový patriot a slušný člověk, se kterým bude možné se tedy dohodnout. No a já jsem tam přijel v té době, kdy tedy Rusko už ale opravdu mělo jednoznačně, myslím, pocit, že Západ je prázdná šupka, že to je spousta frází, ale skutek utek, že opravdu je to ten jediný prostor vnuknutý úplně nějakým tradičním hodnotám, kde to ovládají homosexuálové a různé jiné deviantní menšiny a skupiny. Že my vlastně jsme schopni všeho, jenom ne obrany těch hodnot, kterých jsme zvykli. Takže takový ten výsměch, který třeba nebyl úplně jako artikulován zřetelně, ale byl tam patrný, já jsem cítil skoro pořád. Pamatuji se na jednu situaci, kdy jsem se zeptal ministra zahraničí Lavrova, co získali v invazí do Gruzie. Tím, že existují teda nějaké dvě separované části Gruzie, které my nikdy neuznáme jako samostatné republiky, a je to stojí spoustu peněz Rusy, protože jak Jižní Osetie, tak Abcházie nejsou samostatného života schopné. A oni do toho vnitují spoustu peněz. Poškodili si tím mezinárodní reputaci. Co tím tedy získali? A odpověď byla taková příznačně lavrovská, když se mi podíval, říkal, a co vy získáváte Řeckem? To je zase vaše černá díra, vaše daně a peníze, které budete tam. A to ještě nevěděl v té době, co se bude dít, teď relativně nedávno. No a já tedy po té době, kdy jsem tam byl, jsem si ještě pořád skutečně namluval, že je možné v Rusku dělat nějaké projekty, že tam máme své spojence, kteří tu společnost posunou blíž k nám, že snad pochopí, že rozšiřování Evropské unie a NATO není proti jejich zájmům, že se to vlastně jejich zájmu týká pozitivně, protože jde o rozšiřování prostoru stability a prosperity a demokracie. Každý normální stát chce, aby ve svém okolí měl funkční, demokratické, prosperující, stabilní státy. Tak viděl jsem tam nárůst vlivu něčeho, co v Rusku nikdy předtím neexistovalo, střední třída, která se začala emancipovat. V tom roce 2011-2012 demonstrovali příslušníci střední třídy v Moskvě, hlavně v Moskvě, trošku v Petrohradu taky, ale hlavně v Moskvě proti sfalšovaným volbám. Tomu říkají bílá revoluce, těch autech měly bílé angličky a lidé nosili v lopách bílé stuhy. A viděli jste, že to jsou lidi, kteří mají o co přijít. To už nebyla taková nějaká jako bolševická revoluce mužíků, kteří neměli co ztratit. Tohle byli lidé, kteří měli co ztratit. Oni měli auta, když zablokovali to sadovoje kalce, tak to je Moskvě, to je okolo vnitřní. Tak to byly většinou samý různý auta, takový tačky. Viděli jste, že to jsou lidi, kteří mají dobrá zaměstnání a tak. A přesto se začali projevovat občansky a nechtěli být bráni pouze jako spotřebitelé, ale začali se projevovat tedy jako občané. A myslím, že to byl ten rozhodující moment, kdy se Putin definitivně rozhodl, že se vrací jako prezident a že ta výměna v tom tandemu tedy proběhne a proběhne co nejdřív a že Medvěděv už další volební údolí nedostane. Protože on to opravdu nechápal a nechápal. A dodnes a je vidět z té Ukrajiny, z toho, co se děje dnes mezi Ukrajinou a Ruskem a jak to celé proběhlo, tak on opravdu nevěří tomu, že je možné, aby došlo ke spontánnímu hnutí vyvolanému ze spoda, které vychází z vůle lidí. Prostě taky je školen a naučen, vychází z toho, že to musí být prostě někým řízeno a něčím řízeno. A že to jsou ty zahraniční tajné služby a fašisti na západě, kteří to organizují. No, takže to je, a já jsem se potom tedy rozhodl, že po 20 letech v České diplomacii zkusím být
nezávislý na platu zdaní daných poplatníků, protože se zkusím živit sám. Zkusil jsem to rok v PPC, jako šéf zahraničních vztahů. Tam jsem zjistil, že nejsem kompetitivní, a tak jsem odešel. A dnes teda jsem jako osoba samostatně výdělečně činná, spolupracující jako konzultant, co jsou kanceláři Squires Patton Zlobs. A protože jsem bohužel se znal, že tedy nedokážu být jenom pasivně nadávající na poměry, tak jsem přijal tu rukavici, hodněnou hradu a vyprovokován teda tandemem Putin Zema, jsem si udělal s kamarádem několika iniciativu pro evropské hodnoty a snažíme se tady dělat nějakou osvětu o tom, co to je demokracie a proč máme hájit. Já bych se měl zeptat k tomu, o čem jste teďka mluvil. Zmiňoval jste v podstatě velké rozdíly mezi tím vaším působením v těch Spojených státech a v Rusku. Co se týče té praktické diplomacie, jak moc se to vyšlo? Jak moc jste musel vystupovat jiným způsobem, když jste byl ve Spojených státech a když jste byl v Rusku? To je trošku dáno tím, co je Česká republika dnes zač. Tedy, a teď to neříkám pejorativně, ne teď z toho aktuálního stavu, který taky ještě pořád není tak zoufalý, abychom propadali do domyslnosti, jak jsme stále demokratická země, akorát se mi zdá v poslední době, že česká demokracie trošku zanedbala osobní hygienu a v konečném případě je jí trochu cítit z úst, tedy, ale je to pořád demokracie. Nicméně já jsem byl v Americe v době, kdy naše vztahy byly na excelentní úrovni, kdy ještě pořád jakoby dozníval ten etos prezidenta Václava Havla, kterého si Amerika až ikonizovala. On ten hollywoodský příběh, který on prezentuje, demonstruje, je prostě něco, co Američani milují. Který jako vyleze z vězení a jaká je byl zavřen pro pravdu a pro nějaké principy a ideály. A pak se stane tím prezidentem. A ještě k tomu udělá sametovou revoluci, kdy jako nikoho nepodřezáváte, nestřílíte a chováte se slušně. Takže to bylo opravdu úplně normální stav. Víte, že to jako budoucí novináři, třeba víte, že řada politiků se snaží třeba přimknout a přitulit různým celebritám, aby se nebyli vidět a byli s nimi vyfoceni. V případě prezidenta Havla to bylo skoro naopak, ty celebrity se tulili k němu a chtěli být s ním vyfoceni. A kde kdo najednou objevil třeba český původ, jako Polsko, zjistil, že jeho pravděpodobně třeba pochází z České Budějovy. Byla to doba, která nebyla úplně normální a my jsme skutečně v té době boxovali vysoce na svoji váhovou kategorii. Američani nás dávali za příklad povedené transformace. V podstatě používali příklad České republiky i v takových režimech, jako je Irán a Kuba, jako je možné transformovat se sametově, nemusí nikdo vysvětlit panem Kandelábek, můžete dosáhnout prosperity a svobody a demokracie cestou pokojnou, což pro třeba ty režimy na Kubě a Iránu byla hrozná zpráva, protože to samozřejmě kde koho i z některých těch lidí v tom establishmentu nahodával. No a já jsem tam přijel navíc tím, že jsem měl v životopise napsáno, že jsem byl poradce prezidenta Havla. Takže asi si umíte představit ty vztahy od začátku byly velmi intenzivní a intimní, skoro řekl bych. Ale to neznamená, že byly bezproblémové. Ona role diplomata zastupujícího spojeneckou zemi ve spojenecké zemi není jenom procházka růžovým sadem, že tedy jenom si povídáte o počasí, hrajete golf, pijete šampaňský a u vás nemůžete kaviár, to jako takhle není.
Tam byly situace, které byly o to složitější právě, protože jsme byli spojenci, a že jsem cítil, že tady začíná v Čechách se projevovat něco, co jsem si předtím neuvědomoval, ale z Ameriky jsem to cítil docela intenzivně. To je něco, s čím se dnes potýkám já osobně nejvíc. To je jakási relativizace hodnotová a relativizace našeho spojenectví a našich vztahů s našimi spojenci a se Spojenými státy na prvním místě. Hodně se to projevilo v té radarové debatě. A já jsem měl někdy pocit, že tak trochu nejenom zachraňují nás a naše zájmy, ale že zachraňují Ameriku před ní samotnou. Vysvětlím, jak to míním. Vemte si třeba situaci, kdy v té radarové diskusi tady se mám milu, co? Já jsem takový tak pohodě, to vypíle. Jo. Takhle zůstanete ve to skvělo. Ne, jako můžete se posunout, kam chcete, to nebylo tak dobře. Ne, tam takhle zůstat, tak krátě. Já když nevidím na tu slečnu za vámi. Tam byla třeba situace, kdy za Bushovy administrativy, bude tak, jako já to trošku vedl obecně, v zásadě nezáleží úplně na tom, jestli v Americe vládnou republikáni nebo demokrati, ale do jaké míry jsou přesvědčeni o tom, že spojenectví je vztah rovných partnerů a do jaké míry mají profesionální týmy. Takže já bych byl spravedlivý, tak uvedu takové dva příklady, kdy jeden se týká Bushovy administrativy, druhý se týká už Obamovy administrativy a v obou případech jsem na ně musel být play. Přestože jsme spojenci, přestože Ameriku mám hrozně rád, že je to můj druhý domov, já jsem se v podstatě nikdy kromě Česka necítil tak dobře doma jako v Americe, protože jsem, když jsem byl ve Švédsku, bylo to super, Irsko taky. Ale to jsou země, které jsou nějak národní. Když tam přijdete, tak jste cizinec. V Americe je cizinec kde kdo. Tam vás na letišti kontroluje uniformně imigračního důstojníka, nějaký imigrační pracovnice, osoba, která neumí anglicky tak jako vy, ale je hrdá Američanka. Mám tu flajku. To se stalo třeba Madeleine Albright, taková hezká, když už nebyla Secretary of State, tak se jí stala taková hezká příhoda. Ono po 9/11 začaly všechny ty kontroly být hrozně nepříjemné, na tom letiště hrozně intenzivní. A když jste si třeba měnili často lístek na letadlo, tak jako vás počítač vyhodnotil jako rizikovou osobu, což se mi stávalo poměrně často. A já jsem tam nechtěl uplatňovat jako výhody a pasy, takže jsem velmi často byl odstaven vedle do vedlejšího pruhu a musel jsem si počkat, až mě teda zkontrolujou. A tak jsem si jednou takto posteskutní madle a ona říká, no a víš, co se stalo mně, teď nedávno přes takhle jsem byla vyhodnocena, postavili mě na stranu a přišla tam taková paní mě kontrolovat, tak mě tak jako kontrolovala, říká, oh, madam secretary, I'm from Bosnia, we love you, we love you. You are our hero. Tak ta mladá, jakože to bylo takový divný, že ta paní to obsahuje, že to mě kontroluje. A ona říká, a já teď vám čtu, mám rozečtenou vaši poslední knihu a mám ji tady, mohla by a mladá říká, no já vám ji podepíšu, jen co mi dovolíte dát ty ruce dolů. Vzbudilo to podezření u takové mohutné čarnošky, která tam byla jako vedoucí směny. Američanka už několikátou generaci, přišla tam a dívala se, jako co se tam děje, říká what's about in here, what's happening here. A teď ta sněžka říkala, oh, you know, she is my hero, secretary, okay, she's my hero. We all love her in Bosnia. A teď ta černoška se podívala na tu madlu, na tu bosněčku a říkala,
he's Secretary of State of Bosnia. Ta generace nepoznala Madhu Albright, zatímco bosňačka na letišti věděla, prostě to je její hero. No, ale zpátky k tomu, co jste říkal, že to je být teda velvyslancem ve spojenecké zemi. Stalo se mi třeba při tom vyjednávání o radaru, kdy jsem pozval na konzultace do Ameriky, nebo zařídil jsem konzultace mého nástupce na ministerstvu zahraničí, dřívného poradce Tomáše Pojara, který byl týden na ministerstvu zahraničí. A já jsem jeho velvyslanec doprovodil do State Department a do Bílého domu. V NSC, což je jakási součást jako prezidentové administrativy, taková trošku alternativní prezidentská diplomacie, tak byla šéfkou té evropské sekce paní Kásma Judith Hensley, byla to taková podaná Bushova obdivovatelka. A my jsme jí tam začali říkat, a jestli znáte Tomáše Pojara trošku, jako jenom pojede docela razentní a hlučný, tak jenom říkal, že takhle se to dělat nedá, ta komunikace o tom, že takhle to úplně blbě a musíme to dělat jinak, protože těch 70% lidí v České republice je proti tomu, a že oni nám nepomáhají tím, co prostě občas někde dělají a říkají. A ona to vzala jako osobní kritiku a začala na nás tam trošku ječet, jako co to tam předváníme. No takže jsem jí utnul a když se zkrátím, řekl jsem jí, že to asi nás asi spletla, že nejsme iránští diplomati, ale čeští. A řekl jsem náměstkovi, ať se zvedá, že odchází. Nechal jsem je, aby nás vytáhli až z výtahu zpátky. Takže pak jsme se teda vrátili a začali jsme teda dál nějak negociovat. Bylo na ní vidět, že to bylo těžké, ale musela se ovládnout a už to muselo být trošku konstruktivnější. Druhý příklad byl s obnovou administrativou, kdy v její pozici byla jiná dáma, která byla ze západního pobřeží ze San Francisca, manželka jednoho významného sponzora, vynikajícího chirurga, který sponzoroval obnovou kampaň a ona za to dostala pozici té odpovědné osoby. A když tehdy jsme organizovali obnovou cestu do Prahy, jednu z těch dvou, tady byl, mimochodem to je taky důležité, to tady řada lidí zapomíná, my jsme měli všechny americké prezidenty od roku 89 tady na návštěvě, některý i dvakrát. Ukažte mi v Evropě zemi srovnatelnou s námi, která by to nemohla říct. No, teda, takže jedna z těch dvou návštěv Obamových tady byla v době, kdy Obama obdržel od řady evropských intelektuálů otevřený dopis, ve kterém si stěžovali na to, že Amerika jakoby opouští ty tradiční spojence, zapomíná na nás ve střední Evropě a otáčí se přes ten Pacifik spíš do té Asie a hlavně se přimyká k Rusku. No a prezident Obama, jednak jeho lidé se tím cítili dotčeni a uraženi a já jsem byl takový trošku jako rozpacík z toho dopisu, protože mi nepřišlo úplně jako hned na začátku někoho nakopnout. Říkal jsem si, že je potřeba jim trošku dát čas, aby ukázali, jak to opravdu myslí, ale budiš. No a prezident vymyslel ten Obama, že když bude v Čechách, takže se tady sejde s 11 prezidenty evropskými, kteří budou jim ujištěni, že tak to není, že ten odklon od jejich spojeneckých závazků vůči nám není pravdivý. A já jsem byl v té době zrovna, myslím, v Miami. Prostě byl jsem někde v Americe, nebyl jsem ve Washingtonu. A volali mi z Bílého domu a říkali mi jako, že... Volal mi Klaus mi volal. Jako, co se to děje, že jestli budete to vyjmout, že tady má být nějakých 11 prezidentů. A říkal, pane prezidentu, to nevím, já to zjistím. Takže jsem volal já k domů. Tam mi radostně oznámili, ano, jo, je to a já jsem říkal, tak já si teď beru letadlo a chci teď jako termín. Ne teď u Lízy, ale já nemám tak úplně skvělat. Ne, já teď tam jedu a jestli já tady jdu k tobě. Já to nechci řešit po telefonu, jdu k tobě.
takže ten čas si prosím najdi, je to vážná. Takže jsem tam přiletěl, ještě jsem, já myslím, nevím, jestli jsem měl Bahama pošíle, nebo jestli takhle, šel jsem teda tam. A teď jsem říkal, že ona byla taková fakt jako radostná, že přece myslím, že někdo vypověl radost, říkám, je to super, že máme tady nyní sami v Praze. Ale kdo ty prezidenty pozval k nám? No my? Ne, no, pozvali. Říkám, Lizo, my nejsme Puerto Rico. My nejsme jedno ze závislých území Spojených států. My jsme suverénní, jsme sice spojení, ale suverénní, my máme našeho prezidenta, máme naši vládu. A pokud mají k nám přijet nějaké jiné hlavy státu, tak je pozve náš prezident. Vy ho to si budete muset požádat, ale on je pozve. A ona vůbec nechápala, kde je problém. Jako cítila se skoro uražená, že to prostě neocenuju, že nám takhle vyšli vstříc, jakože já říkám, ale to je fakt skvělý. Jenom to musíme trošku jinak zprocesovat. My nejsme proti tomu, aby ten summit tady byl. To je skvělý a já jsem moc pro. Taky jsem potom organizoval při druhé návštěvě summit s Medvěděm, aby to bylo tady u nás. Říkám, to je fajn, když se takovéhle historické události budou odehrávat v Praze, ale musíme to zprocesovat jako solidní partneři. A řekl jsem jí, již my to jako máme hrozně neradí, když se o nás rozhoduje bez nás. A ona říkala, wow, how did you say that? That's great. A začala si psát jako... No to je jako Mnichov, víš, jako... Munich syndrome. Munich syndrome, what happened in Munich? A ona vůbec nevěděla. Dáma, která teda měla na starosti tenhle ten náš prostor, nevěděla, co se stalo, proč máme Mnichovský syndrom bez nás a tak. Takže proto říkám, že jsem někdy měl pocit, že zachráním Ameriku před ní samotnou. Stejně tak, když jsme vyjednávali o bezvízovém režimu, když jsem jim vysvětloval, že je to dost těžko akceptovatelné v Čechách, protože bychom byli dobrý na to, abychom tady měli americký radar, prdek, ale že bychom teda dále měli být ve vízovém režimu, když třeba Švýcaři, Švédi, Rakušani, nemůžeme neutrální země, ten vízový režim nemají. A tam to taky někdy naráželo na totální nepochopení toho, co je vyšší princip. Takže jsem si musel třeba hrát s emocema, což velice výborně, výborně funguje. Když jsem při jedné své přednášce řekl, zkuste si představit hypotetické situaci. Máme naše vojáky s vašimi vojáky v zahraničních misích. A teď český Honza a tady s Příbrami a John z Oklahomy se dostanou pod palbu Talibanu, krejou si tam navzájem záda, přežijou to, ale jsou oba dva těžce zranění. Jednoho odvezou toho Johna do Ramsteinu na základnu, toho Honzu odvezou do vojenské střešovické nemocnice, ale kluci si pořád píšou a chtějí se zase vidět. A ten Honza pozve toho Johna z Oklahomy na návštěvu a on sem přijede, když se uzdraví, tak přijede a 14 dní tady prožijou nádherný čas. Oklahomskýmu Johnovi se vyvají černý kruhy takhle pod očima a miluje český pivo a holky a všechno a nechce domů, ale prostě odjede. A potom teda napíše tomu Honzo, říká, tak a ty jsi na řadě ty a ty chci tady dotáhnout Amerikou. A ten Honza jde na americký konzulát tady v Praze a tam je intervjuován, aby dostal to vízum. Já jim ten pás, on tady máte, že to z Afganistánu. No, já jste tam byl? No, půl roku jsem tam. Jo, půl roku jste byl z Afganistánu, zamítnu to. Podezřelá osoba. Což se mohlo klidně stát to, jako já jsem si to nevycucával z prstu. A teď tam všichni seděli, tam byl veliký aula,
Heritage Foundation, tam všichni seděli a koukali a teď jako říkali, proč to nemůžu. A říkal, no jo, to se klidně může stát. Představte si to. A jak to ten Honza tomu ženovi vysvětlí, že on ženu nemůže přijet? On se mu to stydí říct, jak to je. Ne, hamba. Jste viděli, jak jste jim dělali tady ty oči slzama. Další bylo, že senátor Vojnovič, který byl tímhletím příběhem tak dojat, že se rozhodl, že si to vezme jako svoji misi a že nám pomůže teda ten bezvízový režim dosáhnout, tak tenhle příběh vyprávěl nějakému novináři, jakože se stal. A novinář potom mi volal a do Washington Post a chtěl, jestli bych ho nepropojil s tím Honzou interviewovat. A jestli Američani fakt jako něco snášejí špatně, to je lež, nebo to je pocit, že byli odvedeni, že jste je oklamali a že jste využili jejich pozitivní emoce. Takže z tohohle vyboru svědků vůbec nebylo jednoduchý, ale vybrusili jsme, no a máme teda vízový režim. Takže jako to, že někdy ve spojenecké zemi musíte se chovat i trošku brutálně, že musíte využít toho, že vlastně ten vztah je spojenecký, partnerský, že si přátelé mají říkat věci na rovinu a že nemají kolem toho moc kroužit, hlavně nemůžete být podělaní, tak to je velké poučení, které jsem teď nedávno uplatnil, když Vincent Shapiro se vyjádřil v České televizi trošku z rozpaky nad tím, že by prezident Zeman měl pod Narudem náměstí kynout v okupační armádě a byl mu teda zakázán vstup na hrad, takže díky tomu jsem byl často dotazován, jak to já zpokladíte. Pokud by si spojenci měli přestat říkat ty věci, a pokud teda neslyší napřímo, tak možná i trošičku jako sdělit té veřejnosti, protože on tady je velvyslanec vůči České republice, nejenom vůči prezidentovi, ano, jako velvyslanec je vysíván hlavou státu k jiné hlavě státu, ale zastupuje celou zemi, či celé zemi. Takže pokud bychom si ze spojenci neměli říkat, když se nám něco na sobě nelíbí, tak to bychom asi nebyli opravdu spojenci. No a Rusko to bylo opravdu jiný příběh. A tam jsem zažil spoustu jiných desetních příhod. Já nevím, kdo bude mít času, tak já bych jenom vás požádal lehké nastínění tohle. Jak to v tom Rusku probíhalo, jestli... Zaujal jsem. V Rusku bylo jako řada lidí, když jsem byl do Ruska nominován, tak řada lidí tady v Čechách měla pocit, že je to provokace. Že je to nevhodné, abych já jel do Moskvy. Velmi výrazně se proti tomu vymezil z toho času pan Paroubek, ale i trošku současný minister zahraničí, kterým jsem teda potom psal SMS-ku, jako co se děje. A on říká, že jako z principu má problém, ale ne proti mě. No nicméně se to tedy stalo a já jsem si řekl, že dokážu, proč ta logika věci je vlastně správná, že my do Ruska nebudeme už posílat jenom bývalé absolventy MGIMO, nebo někoho, kdo byl v komunistické straně předtím, nebo někoho, kdo je hrdina Sovětského svazu třeba, no tak, ale že tam prostě pošleme člověka, který jasně symbolizuje naši suverenitu, naši příslušnost k Západu a naše sebevědomí. A pravda je, že ty první dny a týdny tam byly dost těžké, protože oni se mi opravdu snažili dávat najevo, jak si formálně probíhalo všechno podle pravidel, ale třeba to, jak dlouho jsem čekal na předání pověřovacích listin, bylo docela, to je takový akt, kdy do té doby jste pouze designovaný velvyslanec a vlastně ten úřad navenek jakoby za vás řídí šarteda férová zástupce. Teprve, když předáte pověřovací listiny té hlavě státu, tam vás vyslali, tak jste velvyslanec v plné kapacitě. Když vás nechají dlouho čekat, no, tak samozřejmě jste tím částečně omezen v té aktivitě a v tom
nemůžete vystupovat jakoby na venek. Ale určité možnosti máte, a víte, že to má své limity, ale přesto něco dělat můžete. No a já jsem, ne proto, že by to byla nějaká vypočítavost nebo kalkul, ale protože jsem o tom byl a jsem hluboce přesvědčen, že je potřeba umět vyjádřit vděk a poděkování těm, kteří to zaslouží, tak jsem se objednal k jedné veteránské organizaci, které to jsou pánové a paní, které už v podstatě jenom dožívají. Jsou to lidi ve věku kolem 90 let a jsou to lidé, kteří osvobozovali studovou armádou Československo. Já jsem se k ním objednal a šel jsem jim tam poděkovat a tak dali jsme k tomu i nějaké kamery a fotografa a se spřáteleným ruským tiskem jsme to prezentovali. Což byl první, řekněme, moment, který trošku prorazil ty lidi a pak už to v zásadě šlo. Je pravda, že za mého působení se tam na té ambasádě děly věci, které se tam dnes třeba nedělou, nebo se asi ani předtím moc nestávaly, jak za koho, když tam byl Luboš Dobrovský, tak určitě ano. Že jsem třeba zval opozici hodně na ambasádu, zval jsem tam ruské nezávislé novináře a analytiky. Probíhaly tam debaty, které byly na vysoké úrovni, protože jedna z věcí, kterou teda Rusové opravdu mají skvělou, to je jejich akademická inteligence. A nebylo to bez kontroverzí samozřejmě, ale bylo to hrozně zajímavé. A oni se to nebáli chodit, protože to není americká ambasáda. Před americkou ambasádou vždycky není číhají naši. Našisti to je taková, našisti to jsou vlastně nacisti. To je to skupina mladých lidí převážení, kteří teda obdivují Putina a už tehdy vždycky s tou kamerou tam číhali, kdo je na americkou ambasádu, kdo je ten americký zaprodanec a agent. Na tu českou to nebylo. Já jsem také, když třeba se nám tam stalo to neštěstí s našimi hokejisty, kteří vězení to tady spadlo, tak všichni zahynuli, tak tam Rusové začali spontánně nosit kytky k ambasádě a já jsem zase jako za to neváhal jim děkovat a vyjadřovat děka a emoce, protože se zachovali takhle. Ale odmítal jsem třeba ustoupit v případě takových věcí, jako když v Petrohradě místní soud vydal zákon o tom, že homosexualita je v podstatě rovna pedofilii, takže jsem pořádal v Českém centru na České ambasádě festival, druhý festival filmů. A pozvali jsme profesora Putnu z Česka, pozvali jsme představitele ruských organizací zastupujících homosexuály a lesby. A udělali jsme to navzdory tomu, že se prostě kde kdo bál, co z toho bude a jestli tím ty Rusy nevyprovokujeme. Možná se jim to nelíbilo, ale moje zkušenost s nimi, tak jako s jakoukoliv jinou domocí, a platí tam i Čína, protože ta Čínu je, že pokud se sám nestanete jejich rohoškou, neuděláte ze sebe submisivního rektálního alpinistu, tak vás začnou brát vážně. Třeba to není úplně hned, třeba to není bez skřípění zubů, ale minimálně vás tedy začnou nějak vnímat a v ideálním případě i respektovat. Mně se to třeba stalo i s čínským ministrem zahraničí, když mě Číňané vyhlásili oficiální notou za nepřítele 1 300 000 000 Číňanů a chtěli, aby letadlo v Danzi na palubě se měli na Tchaj-wan, aby se otočilo a vrátilo. Bylo asi 300 pasažerů dalších. Takže jsem se stal teda oficiálním nepřítelem lidové Číny. Vyslanec čínský jmenoval se Tang
takže mi četl taky ještě jako oficiální protest. To bylo ještě v souvislosti asi s Dalajlámou. A já jsem si schválně nechal v kanceláři vyset tu nedvábnou bílou šálu, co jsem říkal od Dalajlámy, takže k tomu čínskou vyslanci tam asi nebylo dobře, ale prostě tam vysela. No a dopadlo to tak, takže pan velvyslanec, prostě, že tady je pozim, tak mě pozval do opery, na večeři, s manželkou, šli, a pak jsem vedl naši delegaci na zasedání jsem v Kuala Lumpur, Malajzii, a co tím byl stůl to byl, to se byly ty národní delegace a já jsem si tam dělal pauza na oběd, já jsem si dělal nějaké poznámky a takhle mě najednou někdo se dotkl ze zadu, tak jsem se podíval, co byl čínský ministr zahraničí. Tak já jsem jen koukal se, jestli mi nedal pasku. A on říkal, on mě moc slyšel, že by mě chtělo se mě poznat. Já jsem říkal, já nemůžu, když jste o mě vydali notu, že jsem nepřítel miliardy 300 milionů Číňanů. A dali polívku a v zásadě to nebylo o tom, jako, že se změnil svět, ale bylo to o tom, že v té době nás brali jako zemi, kterou nemůžou si úplně namazat na chleba, která má své zahraničně politické priority a koncepce jasně dané, postavené na nějaký hodnotách, ví, proč to má, co tím sleduje. A upřímně řečeno, žádný biznis nám to nekazuje. Takže když se to dneska pojímá tak, že pokud nebudete v CCTV s krtečkem strašit čínského moderátora, a nebudete jim říkat, že jste se tam nepřijel učit, nebo že nepřijel jim kázat about human rights, ale jste tam přijel učit how to stabilize society, tak myslím, že to opravdu není. Tak to nemusí být a není. Je to pravdě ponižující. Já bych se tady oslým mostkem přenesl trošku jinam. Mluvil jste o jasné české zahraniční politice a já bych se chtěl v téhle souvislosti zeptat, co si myslíte o současné české zahraniční politice v souvislosti s uprchlickou krizí. Jakým způsobem navenek Evropě vystupuje a co to pro nás může znamenat? Tak stará bolest České republiky je ta, že to působí, že nemá jednu zahraniční politiku, že jich má několik a že má taky několik nositelů zahraniční politiky. Z naší ústavy vyplývá, že tvůrcem zahraniční politiky a jejím garantem je vláda. Samozřejmě máme parlamentní systém, tak koncepce zahraniční politiky má být schválena parlamentem. Minimálně teda zahraničním výborem, ale ideálně je plén. Nemusí to být, ale bylo by to dobře. No ale pak tady máme prezidenta, který z naší ústavy zastupuje stát na venek a má jisté pravomoci dotýkající se praktického výkonu zahraniční politiky. To je třeba jmenování velvyslanců. Kdy on, když chce, tak prostě může tu českou zahraniční službu v podstatě dostat efektivně paralizovat. Ale na druhou stranu ta vláda má jisté nástroje, kterými může prezidenta přimět k tomu, aby tedy byl konstruktivnější a kooperativnější. To je třeba rozpočet kanceláře prezidenta republiky, který schvaluje vláda. No, já v souvislosti s uprchlickou krizí musím říct, že snažím se být objektivní a nebýt jako rychlým a takovým tím radikálním soudcem. Rozhodně je mi odporná zahraniční politika v tomto ohledu, nebo teda domácí politika prezentovaná a představovaná prezidentem Zemanem. Přijde mi to, když mluvím o té hygieně české demokracie, přijde mi to velmi nehygienické. Způsob, jakým podlézá davu a těm nejnižším pudům a těm nejprimitivnějším strachům naší veřejnosti, je odporný.
Na druhou stranu to, co má teď za úkol vláda České republiky, a to není úkol vůbec jednoduchý, a tam bych chtěl být fér, je primárně přesvědčit naše spojence v Evropě, že musíme táhnout za jeden provaz, že hlavní slovo u nás nemají ani Okamura, ani Konvička, ani Zeman, ani, ale částečně ani ministr Chovanec, ministr vnitra. Že si uvědomujeme svoji spoluodpovědnost za Evropskou unii, protože my jsme Evropská unie. Tady pořád přežívá jakýsi pocit, že to je my a oni. My jsme Evropská unie. A pak vám. Myslím, že by to mělo být primárně ministerstvo zahraničí, které se této otázce věnuje, takže mi nepřijde úplně ani vhodné, když se k tomu vyjadřuje ministr financí. A to ještě jako velmi svérázný způsob. Myslím si, že každý člen vlády by měl mít alespoň elementární povědomí o tom, kdo jsou třeba členové NATO a Evropské unie. Třeba pan ministr financí neví, že Bulharsko je NATO. Ale budiš. Já mám daleko k tomu, abych teď tady kybnul vládu na českou vládu, protože situace, ve které se nacházíme, je opravdu velmi nepřehledná a velmi komplikovaná. My máme nějaká pravidla, která jsme si v Evropě klopotně přijímali. Ono to je vždycky hrozně složitý kompromis, dosáhnout nějakého společného dokumentu, který všech těch 20 zemí schválí společně. Pak jsou věci, které se třeba nepovedou společně. A teď je potřeba, aby se povedly, musí se něco opakovat. To bylo třeba referendum v Irsku, když jsem tam zrovna vyslancoval, tak měli referendum o smlouvě z NISA. Odmítli a znamenalo to, že by se nemohla Evropská unie dál rozšiřovat. Takže tam jsem udělal třeba něco, co normálně velvyslanec dělat neměl. Vměšoval jsem se do vnitřních záležitostí Irské republiky, ale po dohodě s jejich vládou a objížděl jsem Irsko a vysvětloval jsem i v těch nejzapadlejších vesničkách v Honze Kálovi na západní pobřeží, kde mluví hlavně galsky. Vysvětloval jsem, že to není ani o tom, že by přišlo svou neutralitu nebo že by museli zavést potraty, ale že to je o něčem podstatnějším, o rozšíření. No ale nakonec jsme to tady dokázali a přijali jsme, které máme společně. To jsou schengenská pravidla a to jsou dublinské protokoly. Já absolutně neupírám právo paní kancléřce Merkelové, kterou jako političku obdivuju. A bylo to, kdy jsem strašně záviděl Německu tandem Gaut-Merkelová. Hrozně bych si přál, aby to měli velkou premiérku. Ale myslím, že tady podcenili jednu velmi výraznou věc, že Evropská unie, už to společenství demokratické, je postavené na rule of law, na pravidle, která teda máme. Třeba pravidla je potřeba dodržovat. A pak, když je chceme změnit, tak je zase musíme změnit kolektivně. Musíme se na tom dohodnout. Nelze říkat, že najednou Schengen neplatí, že povinnost hraničních států, schengenského prostoru, chránit schengenskou hranici vlastně už neexistuje, protože ona stále platí. Nelze říct, že přijmeme úplně všechny a puste je, protože dublinské protokoly mluví o tom jasně, kdo má právo žádat o azyl kde. A vidíte, co se děje dnes, vidíte, jak to dopadlo dneska v Německu, kdy v podstatě ministr vnitra se Schäublem, s ministrem financí, už donutili paní kancléřku k ústupu, protože už to je nezvladatelné. Ve chvíli, kdy začneme prostě porušovat pravidla, která jsme si sami demokraticky přijali a akceptovali, tak tím dáváme najevo, že nefungujeme. Že nefungujeme jenom podle těch pravidel, ale na základě těch principů té kolektivní dohody.
že se nerespektujeme navzájem. A to je naprosto ideální prostor pro xenofoby, populisty, fašisty, nacíky, pro všechny tyhle ty týdky, které začnou, a samozřejmě podporování velmi vydatně putinovskou propagandou, která je založena především na to, že se snaží tady lidem vtlouct do hlavy a zmást a vtlouct do hlavy, že ten náš systém vlastně nefunguje, že je to všechno, pardon, někdo volá z Ameriky, ale to bude z West Palm Beach, tak to bude asi tvůj tatínek, tak to asi bude tak. Nemohli jsi to říct. Řeknu mu, že teď nemůžu. Tak když my vlastně těm ruským propagandistům krásně takhle na zlatém podnose naservírujeme to, že jsme opravdu zmatení, nefunkční, že nám tady nefungují pravidla, která jsme si sami přijali, co jim lépe můžeme nabídnout? Aha, ježiš, tak to pardon. No, takže jsem z toho vždycky v rozpacích, když se prostě vybráme z jednoho extrému k druhému, místo toho, abychom se pokusili alespoň částečně použít ratio, vzpomenout si na to, co jsou teda ty kořeny naší civilizace, na kterých je to postavené. To je to křesťansko-židovsko-antické zázemí, které naše kultura má, naše civilizace má. Abychom si uvědomili, že pomoc potřebným je naprosto v pořádku, ale nesmí to být bezbřehá, naivní, až jako taková ta lunetická, idealistická pozice, kdy jaký výkup a podvodník si to prostě vysvětlí po svém. Vysvětlí si to jako naši neschopnost, jako naši paralýzu vnitřní a zmatenost a zneužívá ten systém. Na tom je přece postaveno v podstatě fungování demokracie, že přistupujete a priori vstřícně ke svému protivníkovi, protože máme demokracii, máme pluralitu, máme tady soutěž ideí a přistupujeme teda, měli bychom přistupovat k tomu svému protivníkovi vstřícně. Demokracie, jak říkal prezident Masaryk, je permanentní diskuse. Já vím, že to řadu lidí unavuje a že by nejradši zrušili parlamenty, protože to jsou manírny, ale je to permanentní diskuse a je to o tom být přesvědčí, kreštej si. My místo toho prostě se uchylujeme k takovému tomu okřikování se, to znamená, když tady někdo říká, že opravdu je nutné, že nepomáháme a že jsme xenofobní a bojíme se, tak ta druhá strana ho označí za sluníčkáře a lunetika. A dostane ten sluníčkář a lunetik, řekne těm, kteří odpovědně říkají na moment, ale opravdu nemůžeme to řešit takhle chaoticky a nemůže to prostě být úplně bez břehe a bez nějakých pravidel a bez kontroly, tak označí sluníčkáři druhou stranu pro xenofobii. Já jsem však tušil, že se mě zeptáte na takovouhle věc. Dobře, by to byl dneska předpoklad. Marginální problém. Tak jsem si vytisknul od Michala Žantovského, co by řekl Havel o kritické krizi. Tak jsem si tady takhle, abych to nečetl celý, tady jsem si zaškrtl. Ale Havel je dalek toho dělat nějaká všeobjímající gesta ke všem, kdo se teď chtějí usadit v Evropě. Některé důvody jsou ryze praktické. Těžko do Evropy namačkáme všechny lidi, kteří jsou nespokojeni s režimy ve svých zemích.
Další argument vyplývá z principu solidarity. Nemyslím si, že je špatné občas jemně lidem, kteří žijí v totalitních režimech, připomínat, že i oni by měli něco udělat pro jejich svržení. A ne z nich pouze utíkat. Argumentoval již v roce 86 Havel, tehdy nejznámější československý disident. Když požaduji, aby lidé ze západu přestali myslet pouze na své partikulární zájmy a chovali se tak, jak bychom se měli chovat všichni, tedy tak, jako bychom byli bezprostředně zodpovědní za osud celé společnosti, pak nevidím důvod, proč bych to samé neměl požadovat i po lidech žijících v totalitních režimech. Teď budu znít trošku jako ten xenofob a populista, ale prosím, berte to jenom jako když tak podnět do diskuse. Když vidíte, že řada těch lidí směřujících sem jsou mladí silní mužové, kteří dokáží jako vehementně prosazovat svůj nárok, dostat se do ten blok a chtějí tady žádat o azyl. Neměli bychom si položit otázku, proč tyto mladí silní mužové se nesnaží svrhnout režim, který likviduje jejich vesnice, jejich rodiny, proč nebojují se zbraní v ruce proti Asadovi a proti prezidentu Eritreje. Nezapomínáme na naši klasickou literaturu. Četli jste Čapka, Jílou nemoc? Vzpomeňte si, a to mimochodem teď jako hrozně hezky připomněl Tomáš Halík v jednom svém desateru, kdy vzpomíná na Galena, na doktora Galena, který ušlapán daven, když nese ten lék tomu diktátorovi proti té bílé nemoci, tak ten dav ho ušlape a rozšlápne tu ampulku. Nezapomínáme na válku z Moky a taky na Matku, kdy ten základní princip, ten morální imperativ přiměje tu matku, která má posledního syna a nechce, aby šlo do občanské války. Tak když slyší, že tam vraždí děti, vyvírají děti, tak ona sama mu dá tu pušku a řekne, ty musíš se tomu zepřít a postavit. Není to něco, co bychom měli vyžadovat a necítit se přitom nemravně? Tak jako bychom měli samozřejmě se snažit maximálně využít toho, že máme nějaké prostředky, že máme nějaké zkušenosti, že máme nějaké spojence a spojenství a že umíme i dlouhodobě fungovat v zahraničních misích. A místo toho, abychom bombardovali islámský stát pouze ze vzduchu, tak bychom prostě měli být dlouhodobě přítomní v těch místech, která teda je potřeba konsolidovat. A v podstatě já si dovolím použít to slovo, protože to ono má špatné historické konotace v našem případě, ale je na místě pomocí jakéhosi dlouhodobě fungujícího protektorátu jim ukázat, že mohou mít funkční společnost, že nemusí být kolabující státy, že tam mohou fungovat. My nemáme koloniální minulost. My nemáme ten mindrák, který má Francie, Belgie, Holandsko, který bohužel má i Německo částečně. My si myslím, měli bychom k tomu přistupovat tak, že prostě nemůžeme opravdu tady přijmout úplně všechny, že musíme pomoct na místě, že to nemůžeme dělat jako křižáci, křižácké tažení a teď my vás tady všechny donutíme a znásilníme, aby to bylo podle nás. Musíme to dělat ve spolupráci s těmi, kteří jsou na místě aspoň částečně spojenci a chápou, že je potřeba, aby tam měli pořádek. A přitom samozřejmě pomáhat těm, kteří opravdu potřební jsou, kteří pouze nezneužívají toho, že se s tom neumíme zorientovat. Pomáhejme těm, kteří to opravdu potřebují. Není to vůbec jednoduché oddělit jedno od plev, ale to, že se budeme tvářit, jako že si neuvědomujeme ten problém, spočívající částečně bez neužívání toho našeho zmatku, tak
tím to nevyřeší. A už začíná diskuse, protože tady se někdo hlásí. Jo, já jsem měl zeptat, že třeba chybí vzdělanost, já nevím, podpora, taky propaganda, třeba propaganda proti tomu, jako mít se zbrojem proti režimu a tak. Já si myslím, že třeba to je taky chybí. Nějaká naděje a víra. Jo, no tak ale oni tam někteří proti tomu bojí, je strašně, takhle, já prostě kdybych viděl, že to opravdu je totální rozhod a chaos a že už tam nikdo nemá tu víru a že už nikdo nemá tu naději a že nikdo není ochoten tak po Čaptovsku se vzepřít a jít s tím zlem bojovat, tak bych třeba byl taky trochu myslnější, ale já vidím jezické milice, já vidím kurdské milice, vidím někteří tam na místě v strašně těžkých podmínkách, že to odmítají vzdát. A bojujou tam. Proč jim nejdou ty mladí mužové pomoct? Proč se prostě nepřihlásí do těch milic? Proč tam nebojují proti režimu, který je a jejich blízké nutí strádat a utíkat? Takže prosím, v tomto ohledu apeluju na odpovědnost, na zdravý rozum, na odpovědnost a na to, abychom se vzájemně respektovali a v této složité debatě a v této složité době se nenálepkovali a neurážili, jenom protože se nám zdá názor té druhé strany neakceptovatelný. Prosím. Vlastně si vás zeptat na to, sám jste říkal, že za komunistického režimu jste chtěli, není to samý, proč vlastně byl jste taky mladý, proč jste tady teda nezůstal a já jenom jako vím, co asi se máte na mysli v rámci těch uprchlíků, ale vlastně ta situace na tom Blízkém východě je tak neuvěřitelně složitá a osobně jako s tím, co jsem jako, co vidím jenom jako člověk, který je v blízku v Evropě, tak mi ta situace přijde tak neskutečně složitá a ty mocenský byly tak provázaný, že vlastně ten člověk, který tam je a chtěl by proti něčemu bojovat, tak v podstatě neví proti čemu by měl bojovat. Docela určitě, a já se pokusím to, tak já vůbec nesnažím se tady dát nějaké rozřešení. Já ho nemám, kdyby ho měl, tak aspiruju na Nobelovu cenu míru. Já, když jsem v podstatě chtěl odejít, tak jsem měl takovou bláhovou představu, že až budeme mimo, takže vlastně budeme se snažit zvenku to tady nějak změnit a já jsem to svojí ženě nikdy neřekl, ale tak jsem si představoval, jakože třeba, protože jsem ještě byl mladý a silný, že třeba se přihlásím do americké armády, abych jako rychle dostal taky americké občanství. Víte, ono to třeba v případě bratrů Mašínů byla taky jako asi iluze, že odcházeli odsaď, probojovali se přes ten Berlín, ten západ, že jako budou teda potom tou americkou armádou proti tomu komunismu. Nestalo se to nikdy. Ale oni aspoň měli tu touhu. Já si myslím, že my bychom měli v Evropě těmto mladým mužům, kteří sem přicházejí, dát tuto nabídku. My z vás, a my vám v tom pomůžeme, my vás vycvičíme, vyzbrojíme, uděláme z vás jakousi cizineckou legii. Vy jste místní, mluvíte místním jazykem, máte náboženství, když to taky není tak jednoduché. Vztahy mezi křesťany zdaleka nejsou tak složité jako vztahy mezi různými frakcemi muslimů, ale v zásadě můžete se teda připravit, my vás budeme podporovat. A budete nám pomáhat na místě změnit ten stav, který je teď kolabující, jsou to kolabující státy a demokratické režimy. Já si nedokážu upřímně řečeno představit, že bychom to mohli udělat nějak jinak.
protože víte, jako já odmítám jako ty poplašné, takové ty až jako alarmující zprávy o tom, jako, že teď je v podstatě miliarda lidí připravena dát se do pohybu a jak jsem teď četl právu pana Cílka, o tom, že teda voda a teplo a všechno, a teď jako všichni se sem přestěhujou. My si prostě nemůžeme myslet nadále, že se před tím lety můžeme izolovat, že se nás to netýká, že když teda se opevníme, což v rámci pravidel je taky potřeba jako tu hranici nějak kontrolovat, ale opevněním se nedokážeme zabránit tomu, že nebudeme dřív nebo později konfrontováni s problémem, který nám přeroste přes hlavu, už teď nám přerůstá, to mohlo být větší. A proto prostě jediná možnost, jako, co s tím dělat, je přistupovat k tomu aktivně a jít tomu problému vstříc. To znamená pomáhat, snažit se ho řešit tam na místě. Čímž se přiznávám k tomu, že jsem zastánce intervencionismu a ne izolacionismu, a to není vůbec populární pozice. To je něco, co i v Americe je dneska velmi problematické. Jít někam do zahraničí, bojovat daleko od vlasti, od rodiny, za něco, co je nějaký ideál nebo nějaká dlouhodobější strategická vize, to chce teda opravdu silného politika, který by o tom lidi přesvědčil, že to je potřebné. A demokracie má ten svůj vnitřní handicap. Ono je nejlepší z toho, co zatím lidstvo objevilo, ale má ten svůj vnitřní handicap daný tím, že máme ty svobodné volby a máme ty volební cykly. A jinak to nejde. Ale pokud máme zároveň málo politiků, kteří dokážou být natolik silnou osobností, že přesvědčí, strhnou lidi, protože to opravdu nebude za 2 roky, 2-3 roky, ale za 10 let třeba zvětší. Takže do něj musíme investovat, protože se to vyplatí z dlouhodobého hlediska. No tak se nakonec sami sobě ztratíme v těch volebních cyklech a budou nám tady vládnout populisti a co na pohodě. A najednou se budeme dívit, jakože jsme si vlastně sami uřízli tu větev, na které se díváme. Takže jste chtěla o to, co jako, nebo co jste chtěl vlastně říct, je to, že bychom měli přistupovat k tomu problému víc aktivně. Rozhodně. Tak jako já jsem se prostě ve svém životě mohl teď krásně věnovat vydělávání peněz, což mě ohromně baví. A to nedělá žádný problém. Já jsem tady v tom 89. chtěl kromě demokracie taky kapitalismus. Ale teda kapitalismus postavený na vládě práva. Takže jsem si jako mohl spokojně užívat ty peníze, to prostě hezky vydělám. Namísto toho prostě tady teď s tím svámám a povídám si o tom, jak spasit svět. A vidím republiku a snažím se lidem vysvětlit, že největším nepřítelem demokracie je strach a neinformovanost a alibismus, kdy se snažíme všechno zrelativizovat. Hlavně, aby nás to nenutilo teda se tomu zepřít. Víte, jako ta neschopnost toho přesahu vidět jako trošku za horizont, tak je ta neochota připustit, že všechno něco stojí, že to není zadarmo. Že ty hodnoty, na kterých jsme postaveni, nejsou ten sustainable growth, ten trvalý růst a ty benefity a subsidy, ty dotace a všechno možné, co máme. Ale že to je opravdu o něčem jiném. Že to jsou jenom výdobytky těch původní. Že třeba musíme být schopni se zamyslet i nad tím, co děláme dneska s Ukrajinou, úplně jinak. Že to musíme vnímat jako investici do naší budoucnosti. Protože Ukrajina je klíč k Rusku. Pokud tam uspějeme a Ukrajina se stane normálním, fungujícím státem, tak
víte, co to způsobí za zmatek v hlavách těch Rusů, kteří dneska prostě podpisují? Většinový Rus opovrhuje Ukrajince. To je jedné venkova. To je chochor. Nemůžu říkat chochor, jak se můžete kolili hlavu, tak mě nebudu chochor. To jsou ty chochory, to je ta Ukrajina. Jo, Ukrajina je Ukrajina. To je to, a z, historické území, na které oni prostě mají nárok a právo. Vůbec je nebudou vážně. A teď to jednou se stane, a kdybychom k tomu opravdu přistupovali jako k naší dlouhodobé investici, kdybychom prostě udělali Marshallův plán pro Ukrajinu. Ten Marshallův plán, mimochodem, to byla strašně drahá záležitost. Ale vyplatila se. Tak jako se vyplatil hrozně drahý letecký most mezi východním Berlínem a západním Německem. Stalo to hrozné peníze, ale vyplatilo se. Vím, že to chtělo ty vizionáře, kteří řeknou, ano, my to prostě vydržíme, to dokážeme. Tak jako Reagan, když uzbrojil Sovětský svaz, tak prostě taky to něco stálo. Takže my teď, pokud třeba v případě Ukrajiny, ji dokážeme učinit funkčním státem, a bude to bolet strašně, hlavně ty Ukrajince, ale nás to taky bude něco stát. Tak to může být přece úžasná inspirace pro Rusy. A myslím si, že mimochodem to je ta největší nightmare pro ta noční můra pro Putina. Úspěšná Ukrajina, demokratická, fungující, prosperující. To samý blízký stop. My tam prostě musíme někde začít. My tam musíme mít místo, které skonsolidujeme, které budeme spravovat společně s nimi. Které ukáže, že i tam je možné mít funkční stát, který funguje na nějakých pravidlech, kde nevítězí právo silnějšího. A teď, když to uvidí, že to je možné u nich, na nějakém tom, tak ten snowball efekt, to nabalování, ta infekce pozitivní, je přece jediné, co může fungovat. Takže ano, být aktivní. Já se tam vzadu zaznamenám dva dobře, ten já bude se o tématu a ještě s tím prosím uzvětel, jak zpětně hodnotit invazi do Iráku, to je hodně obšírný. Zpětně, no ono po bitvě je každý generál, já to beru tak, že kdybychom to tehdy neudělali, nebo kdyby tedy nedošla ta Amerika k závěru, že je potřeba to udělat, tak jsme dneska řešili asi úplně nějaký jiný problém, nevím jaký. Nebyl jsem z toho na počátku úplně nadšený, ale sdílel jsem tehdy pozici prezidenta Havla, kdy jsme viděli, že Amerika je traumatizovaná, co se stalo na 9/11. A že já jsem to měl takový jako svůj příměr, když prezident Havel podepsal ten dopis 8 a postavil se za Ameriku, za invazi do Iráku proti Saddamovi, tak jsem to měl takový příměr, že když máte někoho, máte přítele, máte spojence, který se stane předmětem autonehody, a třeba i proto, že nedal přednost, nebo jel moc rychle a nabourá se a teď je zraněný a je v šoku, tak asi nebudete mu vynadat, že takhle jezdit neměl. Prostě budete mu pomoct. Já si myslím, že jsme zásadní chybu, kterou jsme udělali, teď to, ten plurál, míněno Západ, aby v tom v Ameriku jsme nechávali samotnou, že my jako Západ jsme tam měli jít, ale měli jsme tam zůstat. Měli jsme tam vybrat. Neměli jsme odcházet tak brzo a tak překotně. Teď se ukazuje, že ten odchod byl opravdu předčasný a že zase je to důsledek toho, že ano, prostě demokracie je o voličích a o tom, že oni mají nějaká přání a vybírají si politiky podle těch přání, podle těch preferencí. No tak se prezident Obama pokusil vyslyšet víc stříc těm svým voličům, s tím svým yes we can. Prostě dneska máme situaci, která vede
představitelé, oficiální představitelé Iráku k tomu, že se obracejí k Putinovi, jestli on by jim nepomohl, když teda my jsme tam nedokázali jim pomoct to skonsolidovat trvalý. Tohle z toho Yes Weekend, máte tu písničku od Simona a Garfunkla, takový to Yes, I surely would if I only could, tak přijde, že to se nějak to Yes Weekend změnilo. Já jsem, říkám, jako nebyla to ideální situace, byla to nicméně operace, která z mého pohledu byla potřebná, ale měli jsme jít do tam. A neodcházet od rozdělané práce. Když odejdete od požáru, který není úplně uhašený, tak on se vám znovu zní. Nemáte pocit, že začal s určitou naivitou, která by třeba mohla pak opakovat v rámci intervence do Sýrie, a jsou třeba jeden z důvodů, proč se další spojenci bojí ze Sýrie, tak by se víceméně se nebojí rozdělat to samé? To je ona jistá míra naivity, je jako bez jisté míry naivity a idealismu. To nemůžete dělat. Prostě to se nikdy neodhodlá. To se potom stanete takovým tím realpolitikem, který vždycky má zdůvodnění, proč jako něco neudělal. A já jsem osobně ve svém životě, teda s tím uplatňuju, já radši lituju toho, co jsem udělal, než toho, co jsem neudělal. Zarobil ještě další dotaz. Díky za slovo, dobrý den. Já teda možná tady plně navážu na kolegu. A když jsem teda pochopil, tak vy jste velký zastánce intervence, jak třeba do Iráku, tak i do Sýrie. Tak čistě třeba nulová situace, kdybyste teď měl čistě ve svých rukách jednu nějakou bojeschopnou armádu, to znamená třeba západní civilizace, tak určitě ne českou, ale zejména tedy americkou, protože ani evropská armáda by na to nestačila, a mohl jste jí poslat do Sýrie, tak co byste tam s tou armádou dělal? Za to byste bojoval, nebo jak byste se to dál začal rozřešit, protože dle mýho názoru teď v téhle konstelaci, když se tam zapojila ještě ruská armáda, je vojenský zásah trošku jiný způsobí. Máte bohužel pravdu, zapojení Rusů do konfliktu se situace velmi zkomplikovala, jako oni se nám snaží nutit představu, že vlastně pomáhají řešit problém, tak oni ho komplikujou. Asi už dneska snad jako nikdo soudní nemůže věřit, že tam opravdu šli primárně bojovat proti Islámskému státu, když tam šli primárně zachránit režim Bašara Asada a tu alavicickou skupinku, která s ním vládne. Mimochodem, je zřejmé, vidíte, jako to, co taky tady slyším občas nebo čtu od různých českých expertů a světových expertů, že za ten problém na Blízkém východě může Západ, jak je to na webových stránkách prezidenta Klause, ale že to vlastně nejenom, že to může ten Západ, ale že Američani způsobili uprchlickou krizi schválně, aby oslabili Evropu, protože Evropa není pro ně spojenec, ale konkurent. A ten dotyčný politolog, ekonom, který tento názor řekl ve veřejnoprávním rozhlasem 21. 8. tak ten svůj názor vyfutroval. Vyfutroval tím, že řekl, no já kdybych byl americký politik v exekutivní pozici, tak bych to taky tak udělal. Že by tím důvodně, jako proč to tak je, že ta Amerika to spáně udělala. Ne, takhle zpátky k tomu, já si myslím, že teď je opravdu mnohem komplikovanější v Sýrii cokoliv dělat tím, že tam máme Rusy, než by to bylo předtím. Nemyslím si, že teď je asi Sýrie tím prostorem, který by měl být tím pilotním projektem. Obávám se, že tam teď skutečně, jak Rusko se snaží zachránit poslední část své sféry vlivu Sovětského svazu. Celý ten prostor, který teď kolabuje, to je bývalá sféra vlivu Sovětského svazu. Ať je to Libie, nebo Eritrea, ale i částečně Egypt. To je všechno, když byl Sovětský svaz, tak toto byla ta sféra vlivu Sovětského svazu. Tam jezdili montážní dělníci se socialistického Československa vydělávat takovou valutu, kterou tady taky měnili za hony a kdy lidi s tím kšeftovali a kudžíny. Tam jezdili čeští lékaři pracovat do libyjských a etiopských
pomocí balónu. To byl ne úplně sovětský blok, ale byla to sféra vlivu Sovětského svazu. Ty režimy postupně kolabovaly, kolabují. To, co se děje, není důsledek toho, že by Západ to tam pokazil. Já tvrdím, že každý je tak trošku štěstí svého slunce, jako Rusko se může za to, kde je dneska, tak to se nezavědělení, když nám to posouvají, tak tam je to podobné. Na druhou stranu nemůžeme se alibisticky od toho odtáhnout a říct, to není náš problém, protože už to je náš problém. Já bych teď jako opravdu asi doporučoval ne si vybrat cíly, to je ve chvíli, jako ten pilotní projekt, ale najít tam jiný prostor, kde by společnýma silama toho Západ a místním autory jsme dokázali začít dělat tu sněhovou kuličku, aby se potom tedy mohla rozšířit. V Sýrii, dokud tam budou Rusové, a to jako, my nechceme světový konflikt, kdo ho chce. Já myslím, že ani ty Rusové vlastně to stojí opravdu. V tomhle tom věřím Medvěděvovi. Tak si asi těžko můžeme představit, že prostě bez dohody s nima, která je dost těžko možná, protože my máme úplně jako jiné pohledy a priority, co se týče režimu Bašara Asada, tak tam nemůže prostě uspět nějaká operace teď v této situaci. Ale může uspět někde jinde. Já nejsem specialista na Blízký východ, tady vyznávám zmůžení, ale umím si představit, že tam je prostor, který by, ať už je to třeba vlastně část Libie, nebo v tom smyslu po prostoru jednání, které by si musela zprodělat předtím, je Egypt. V podstatě funkčním státem toho prostoru je Jordánsko. Složitá situace je v Libanonu, ale přestože tam máme zbola, tak pořád je prostě země, která je jakoby, relativně blízko tomu, co bychom asi tam chtěli časem vidět. Tunis, Maroko. Já myslím, třeba když jsem o tom protektorátu, tak jako historicky třeba protektorát Francie nad Tunisem svého času se rozsvědčila a fungovala. No, takže Sýrie, bojím se, že teď s přítomností Rusů v konfliktu, to asi možná není, Irák a Afghánistán jsou země, které se nabízejí k tomu, aby jsme tam dokončili svoji práci. Afghánistánu se to zatím nepovedlo nikdy nikomu. Ale všechno je jednou poprvé. Já vám neumím odpovědět líp, mluvám se. Ne, v pohodě, jak já s vámi naprosto souhlasím, že určitě třeba nějaký způsob vyvolovat model na Blízkém východě fungující demokracie, nicméně řešení po Sýrii vidím nutné, protože zaznívají hlasy v souvislosti s uprchlickou krizí, že místo, abychom přijímali dohodu uprchlíků, tak je lepší pomáhat na místě, s čím já částečně souhlasím. Teď jde o to, jaká by ta pomoc měla být, jestli diplomatickou cestou nebo tou cestou vojenskou. Takže ta vojenská cesta teď v této konstelaci je vyloučená. Vojenská cesta, ona tam probíhá. Jistě jste zaznamenali, když ministr Lavrov navrhl Američanům, že si to teda rozdělíme, nějaká, že oni budou bombardovat Islámský stát v Sýrii, a my na to bombardujeme v Iráku. To řekli poté, kdy už jako týden bombardovali teda převážně ne Islámský stát, ale veškerou opozici, která tam v Sýrii je proti Asadovi a která mimo jiné bojuje také proti Islámskému státu. No, takže my, já nevylučuji Sýrii jako případ, který by se mohl do budoucna řešit, ale v tuto chvíli to prostě asi opravdu nebude jinak, než že připustíme, že Rusové teď táhnou za ten delší konec provazu, že únava materiálu je teď taky taková,
že už i Turecko třeba přemýšlí o tom, jestli by se přece jenom nakonec s Rusy neměli domluvit a najít nějakou exit strategy pro Asada, že by tedy bylo nějaké přechodné řešení. V tom, co jsem někdy zaznamenal, že si někdo vzpomněl na naši první polistopadovou vládu, v souvislosti, ve které byla řada komunistů, jak jste víte, Adamec se to sice složil, ale byl tam Čalfa, ministr obrany Vacek, byl komunistický generál, než byly ty volby. Takže oni teď, jednu chvilku to připustil i Kerry, že vlastně si umí představit nějakou širší politickou dohodu, která by zatím jako akceptovala za náma jako člověka odcházejícího, ne teda, pokud to skončí všímo. No a teď to zase ale dementoval. No takže to máte, teď je prostě v případě Sýrie asi těžko představitelné, že bychom to řešili sami a vojensky. Máme tam Rusy, musíme to řešit s nimi, vojensky. Jak to dopadne? Bohužel jsem ani Sýdola, ani Pítie předvídat, ale jako jsem celkem přesvědčen, že vlastně skoro každý problém má řešení. Akorát, že teď nevím, jaké to bude řešení. Můžu jít daleko přízemnější dotaz, vy jste povídal o tom svém velvyslanectví a mluvil jste tam o tom souladu s tou českou politikou. A mě by zajímalo, jaké to je být v roli velvyslance v nějaké cizí zemi, když váš osobní názor třeba nějak ostře kontrastuje s tím, co vlastně máte v popisu práce dělat, nebo co, jaká je vlastně ta momentální politická konstelace. Vlastně, co v takovém případě velvyslanec může dělat a jak vlastně to bude v praxi? No tak, modely jsou různé. Vždycky máte možnost odejít. Jako na to není vězení, ta vaše role. Protože máte skutečně zásadní principiální problém, tak a nemůžete si to srovnat se svým svědomím, tak máte možnost rezignovat a odejít. To je ta krajní možnost. Pak máte možnost se pokusit provést ten tanec mezi rejci a nějak tedy udělat, aby jste se nemusel stydět za svoji práci a za to, co prezentujete a reprezentujete. Je pravda, že já jsem si často dostal k našim vlastním zemi a k našim politikům připadal spíš než jako konstruktér, tak jako hasič. Jsem běhal s tím hasičním přístrojem a hasil ty plamínky, které mi tak jako zapalovaly. Nevědomky. Nicméně já tady prostě nechci teď být jako nějaký arbitr, protože moje pozice byla trošku specifická. Takže já ani teď jako nevyčítám svým bývalým kolegům a řada z nich jsou moji kamarádi, můj těžký velvyslanci v téhle době, tak jim nevyčítám, že teď jako nepráskou dveřma nejdou od toho. Řada z nich se snaží i v tom svrahu, co je přece jenom držet ten prapor neúplně roztrhaný. A snaží se, aby jim tam teda jako na tom nevládne ty lidi krenky. Protože to je někdy těžký. Bylo to dost těžký pořád. Ale já jsem byl v pozici, která je trošku výjimečná. Jednak jsem měl, a teď mluvím o období po Švédsku, tak jsem měl pověst totálního magora, který klidně se střelí vlastní vládu, když má pocit, že teda není v pořádku. Což vás činí jako v očích řady politiků hrozně nebezpečný. Takže já se nemůžu stěžovat na to, že by mě někdy někdo mluvil.
do toho, jak jsem to dělal. Pokud byl konflikt, a teď jsem pár měl, tak jsem většinou, moje žena tomu říká, že to je takový jako pohled, který vraždí, takže někdy stačilo opravdu jenom a šlo to, pak máte lidi, kteří samozřejmě to, vidíte si, já třeba mám, na rozdíl od toho, co se tady o něm všechno říká a napsalo, já mám rád Sašu Vondru. A když Saša Vondra dělal velvyslance v Americe a měl ministrem zahraničí Kavana, tak třeba jeho velmi důležitá mise byla zařídit, aby Kavan do Ameriky nejezdil. Což je trošku zvrácený, protože normálně ten velvyslanec se snaží co nejvíc těch politiků tam teda dostat a ty vztahy jako teda otužovat a vynávět ty osobní kontakty mezi našimi a jejich politiky. Ale pak máte taky tu situaci, kde se radši snaží aby ten dotyčný někam nejde. Takže já třeba teď konkrétně v případě toho bukurešského minisamitu na to mně vůbec nevadilo, že pan prezident Zeman je. Já jsem to vlastně rád. Takže uvidíte se, je to tak, že primárně ona ta práce není jenom o těch velkých věcech. Jako máte řadu relací a destinací, kde se zase tohoto jako neděje, tam nejde o nějaké velké principy, a to když jste velvyslanec, bilaterální velvyslanec Belgii třeba, nevím, jestli náš velvyslanec bude Evropské unie nebo u NATO, máme třeba velvyslanec, ale když to ten bilaterální velvyslanec a ten, co tam je, tak to je zrovna vynikající velvyslanec, která by nástupce do Washingtonu, musím jít vynikající, tak co tam může, tak jako snaží se, aby se zintenzivnila spolupráce univerzit, vědeckých pracovišť, aby vzájemný obchod se nějak vyvíjel. Takže to není u těch velikých revolučních a principiálních otázkách, je to prostě taková docela běžná práce, která nemusí být ale nějaká nevoňavá, naopak konstruktivní, příjemná. Propojovat třeba vysoké školy a pomáhat investicím a investorům ponižujícím a naopak. Přitom nemusíte nějak ani trpět tím, koho je zrovna jako ten prezident, protože většinou ho tam ani nevnímá, neregistruje. My to samozřejmě prožíváme intenzivně, protože to je náš prezident. Ale ujišťuju vás, že řadě zemí ne tak třeba na Ukrajině, tam se mě ptali všichni na ně, ale tak ho registrují možná, mají spíš z toho asi integraci. Na Slovensku, si myslím, že ho taky registrují a mají trošku škodolivou radost. Já ho dělám u slovenských kamarádů a na vyšený už taky mi vždycky říkám, no podívejte se, jako tak, taky nemáte jenom kysku. Jo, ne, všude něco. Není tak jako, že by jsme to měli my tady jenom za tím ošklivým dolů. Je to všude. Takže dá se ta práce dělat, aniž byste musel nějak hluboce se zpronevěřit sám sobě v takovéhle situaci. Mimochodem, říkalo se o Španělsku za španělské fašistické diktatury, když měli ještě Franka, že španělští diplomaté byli jedni z nejlepších na světě, protože měli strašně těžkou práci. Vlastně bránit ty španělské zájmy i přesto, že se s nimi demokratický svět nechtěl faktovat. Tak ono to je vlastně nikdy jako o tom vybičovat se k většímu výkonu, když nemáte, když máte v Praze na hradě Havla,
tak to nemusíte skoro nic dělat. Máte hotovo. A když máte zemá. To je aha. A s tím způsobem vykládám, že to způsobem. Takže rozpěl často. Ale to bylo přece jenom trošku takový nám. Taky hrozný. Ale úplně jako jiná. Tam se dalo svýho času ještě jako to jeho druhý volební období bylo trošku jiný, ale on prvně už se s tím dalo i polemizovat. On se třeba jako plácal do uší a ty vaše tragické názory my nemůžeme vůbec poslouchat. A do rána tady pan náměstka přesvědčíte, jako to ráno už snídaně, tam všichni tři popuchy, tak Uzbekové, přece se musím mluvit, mají výborný koněk. Tak co pane náměstku, tak už bylo to jasné, jak je to s těmi lístům právě. A ty vaše tragické názory. Debatě s panem Bajerem a Hájkem jsem se ve svých tragických názorech ještě utvrdil. A když se smál, tak no, vidíme, že vás budeme muset brát častěji. A může to být někdy takové grafiky. Dobrý večer, já se vás chtěl zeptat, kdo by byl ve vašich očích dalším budým kandidátem na prezidenta? Nebo jestli náhodou neuvažujete o kandidatuře? Já musím se bál, že tu otázku už se nikdo nepoložil, abych z toho nemohl spát. Já si myslím, že teď je, to teď řeknu, jako to říkají čeští politici, jo. Ta otázka teď není na stole, je trošku předčasná. Já myslím, že se tady určitě někdo najde, tak jako se Kiska najednou zjevil, když ho vnímali předtím jako úspěšného podnikatele a filantropa, který založil dobrýho anděla a najednou suverénně porazil Fica, který si myslel, že ho nikdo nemůže porazit. A byl tam najednou Kiska i prezident. Tak si myslím, že se taky tady někdo najde. Jsou lidi, kteří jsou k tomu disponování lépe, že to, co ale musí být, myslím, jako jedna z základních kvalifikací pro toho budoucího prezidenta, je, že to opravdu musí chtít dělat. A mě, když tu otázku kladou, tak jak já teď jezdím po té naší republice, tak jako já se nechci zbavovat ty odpovědnosti říct, protože jsem srapán, že bych toho nešel. Ale já zjistím, že tady strašně moc lidí v té zemi, abych nechtěl být jejich prezident. Já mám hrozný problém, jim třeba nedat předtím. A to by člověk neměl, že? To bych se měl ovládat. Prostě měl bych být už natolik v svém věku, před svých zkušenostech poznesen. A já prostě mám ten problém, jak to říká ten Saša Mitrofanov, což je mimochodem levicový novinář, ale jako ten správně orientovaný, co se týče atlantického a euroatlantického prostoru. Tak tady jsou skutečně takové jako dvě hlavní kategorie lidí. To je v každé demokratické společnosti. Otázka je, která z těch kategorií převažuje. Máte tu první kategorii, to jsou lidé, kteří preferují svoji osobní svobodu a svoji důstojnost. Chápou svůj osobní svobodu jako odpovědnost. Odpovědnost k sobě samému, k své rodině, k své obci, zemi, principu, nějakému alianční spojenství. A pak je ta druhá kategorie, to jsou lidi, kteří svoji osobní svobodu a důstojnost velmi snadno vymění za slíbené sociální dávky, za to, že nemusí platit si důchod doktora, a tak dále. A tyhle lidé parazitují na tom demokratickém svobodném systému, že si ho užívají, nic do něj neinvestují, ale mají úplně stejné volební právo jako vy. Jejich hlas má stejnou hodnotu,
Takže vy musíte je se pokoušet přesvědčit, jak říkám, demokracie je relevantní diskuse, musíte se je pokoušet přesvědčit a alespoň část z nich získat. Já po těch zkušenostech, těch tůr po naší vlasti, jsem spíš dospěl k závěru, že ideální bylo, kdyby, protože už je neumím přesvědčit, aby pochopili ten sex appeal, tý svobody, tý demokracie a tý odpovědnosti. Jak je to vlastně krásný, svobodně odpovědu. Tak říkám, že ty potřeba jsme mohli nějak přijetovali, když už nemůžeme. Není to trošku nedemokratické. Ne. To bude jejich svobodné rozhodnutí. Ne, že bychom jim v tom zabránili, to má to vůbec. Mě napadlo, ale tak třeba jako řeknou, že to vlastně tak, jak jim vnucuje ta ruská propaganda, že tady na nic nemají vliv, že nic neovlivňují, že jejich hlas nemá žádný smysl, že to je vlastně zbytečný chodit k těm volbám, protože prostě nic nezmění. Není to jako paftovaný, no, že to má ten Babiš domluvený tady s těma novinářem a všechno je to prostě koupení s předem a rozhodnutí, tak co bych se obtěžoval někde jít někam volit, když jako místo toho radši nějakou část je v hospodě. Tak k tomu závěru dospěli, sami svobodně. Pokaždé měla by je k tomu vlastně putinovská propaganda, proti kterými bojujeme. Mě teď vlastně napadá, na začátku jste zmiňoval, nebo já jsem zmiňoval, jste tak taky zmiňoval, iniciativu pro evropské hodnoty. Vy jste o tom řekl, vzal jsem skupinu kamarádů, což mě teda zaujalo. Co vlastně jako ta iniciativa pro evropské hodnoty dělalo? To bylo skutečně jako z rozhodnutí jednak. Vzniklo to kolem 25. výročí sametové revoluce, když jsme udělali takovou konferenci cesty ke svobodě v Jihočeskou univerzitou, kde mají hodně příštěvního a státního rektora Tibora Krugloffa. A najednou jsme tam měli pocit, že jako těch lidí, kteří jsou roztrpčení a nespokojení a naštvaný tady s tím, co se děje, je hodně a hledají nějakou pozitivní agendu. Nejenom nadávat, ale vždycky něco dělat. Já jsem potom v zápětí odletěl do států na odhalení listy Václava Havla v americkém kongresu, kde jsem si zase znova připomněl, vyzvěděl, jaký obrovský kapitál ten člověk vytvořil pro nás ve světě, jako pro šustrovala. No takže jsme se potom sešli. A to byla taky taková celkem škoda okolností, že jsem se tady potkal s lidmi z toho think tanku Evropské hodnoty, kteří vypadalo jako, že si mě vybrali a já jsem si myslel, že jsem si vybral je a oni říkali, že jsem vybrali mě, že jsme se nějak nebo mluvili, že oni mi budou vytvářet takovou logistickou operativní základnu. Jsou to úžasní lidi, mají aktivisty po celé zemi, se tady dělat tou práci, díky tomu je někdo nemá rád a pokouší se ještě jakým způsobem denunciovat a napadat a proto to je sympatičtější, že jsou vytrvalí a nedají se. Nenechají se usvědčit ani zastrašit. No a já jsem řekl, že ta iniciativa by měla být o tom, co je vlastně ten základ, to je liberální demokracie, to je pluralita. My jsme tady v tom 89. křičeli, že nechceme vládu jedné strany. A já ani teď nechci vládu jedné strany, aby tady byla politická pluralita a aby se názory mohly tříbit a konfrontovat v svobodné soutěži. Takže jsem říkal, že nebudu zakládat žádnou partaj, nebudu ani nějaké hnutí. Děláme iniciativu stávajících lidí, kteří jsou
jak na levo, tak na pravo, tak ve středu, ale to, co je spojuje, je přesvědčení, že patříme na zám, že jsme součást liberální demokratické evropské rodiny. Můžu se přijít Libojem Roučkem třeba o tom, jakou roli má mít stát, do jaké míry je vhodná nějaká úroveň přerozdělování, ale určitě se s ním nebudu přijít o tom, jestli patříme do NATO a do Evropské unie a kde jsou naši spojenci. Určitě jsou otázky, na které dostaneme shodu s Tomášem Halíkem, ale určitě se shodneme na tom. Stejně tak se Štefanem Fiberem, kteří v té iniciativě jsou. A mimo jiné jsem chtěl, aby tam byli lidé úspěšní, kteří, ať už je to business, nebo akademická dráha, nebo žurnalistická dráha, svojí životní dráhou, tím, co dokázali, demonstrujou, že můžete být tady úspěšní a nemusíte si tam krást, korumpovat a regulovat. A já tyhle ty lidi, já je chci ukazovat i na tom venkově, protože Praha je hrozně rozmazlená, kolikám. Ale tu mi někdo říkal, ty jsi zanevřel na Prahu, furt jsi někde v Broumově nebo v Olomouci, v Limburce, ale teď tady v Praze ty studenti na těch vysokých školách, řada z nich je taky mimo pražský. Ano, to je vlastně pravda. Tak pak jsem teda řekl, že přijdu se. Ano? Už jste to týkal téma o ruské propagandy? A jestli se můžete tam propagandy česká v zahraničí? Jestli my máme propagandu? Jo, česká. Ne, my neumíme dělat propagandu. My umíme v lepším případě si nějak jako odprezentovat, že to děláme tak, že jednu prezentační kampaň zaplatí CzechInvest a tam jsme prezentováni jako strašně dynamická, rozvíjející se funkce ekonomika postavená na znalostních základech. A je to tady strašně frčí a v tu dobu na té samé televizi CNN běží reklamní spot zaplacený CzechInvestem, kde to je takové jako lazy out. Přijďte do Česka, že to je všechno ten dlouhej mejdán, kvůli pod očima, kvůli hodíš, že to páje všechno. Takže my neumíme, my nejsme dobrý propagandě. Svobodná žurnalistika, svobodná demokratická země neumí dělat propagandu. Já jsem viděl, jak to vypadalo hloupě, když se v Americe pokoušel prezident Bush, tehdy to dal za úkol Pole Dobrianský. Pola Dobrianský je vlaječná ženská, ale sama tím, jak pochází její rodina z Ukrajiny, tak má k tomu našemu prostoru jako velmi blízký vztah, ale když ona dostala za úkol jako připravit nějak jakýsi program, který Ameriku bude představovat ve světě v lepším světle, než je tady prezentovaná nepřáteli Ameriky, tak to prostě nešlo, to dopadlo, to vždycky dopadne fiaskem, protože to není věrohodné. Demokracie je mimo jiné založena na svobodě slova a na svobodném tisku. A role novinářů je hlídací psi demokracie. A jak vy se víte odpovědnému novináři svobodné zemi, že nemá zveřejnit informace, které nějaký Snowden třeba chce vypustit? Nevysvětlíte. Prostě to zveřejní. Tak jako padají vlády, Watergate a Amerika není svobodná. Amerika je svobodná. Já nevím, jestli se rozumíme teď. Amerika je svobodná demokratická země a má svobodný tisk a ten svobodný tisk jí ne vždycky prospívá. Ale to je prvoplánový pohled na věc.
to neprospívá. Třeba padne nějaký prezident, nějaká vláda. Z hlediska dlouhodobého principiálního je to naprosto v pořádku. Máte někdo nějaký další dotaz ještě? Jestli teda žádné dotazy nejsou, tak já bych vám všem poděkoval za pozornost. Panu doktorovi bych rád poděkoval, že tady s náma strávil čas, který budu vám vás určitě všechny bavilo. A uvidíme se určitě zase dotaz na některé z našich dalších přednášek nebo jiných. Děkuji.